Uh, tak, dobré odpoledne, uh, dámy a pánové, uh, když dámy tady, ne, vlastně Pavla, promiň, <laughs> tam na seznam, na seznam osob, kteří jsou přihlášení. Uh, uh, ještě jednou dobré odpoledne, uh, já bych vás rád seznámil uh, s uh, aktuální situací uh, nebo vývojem obchodu uh, Primuko, v letošním roce, jak víte, tak my pravidelně publikujeme významné skutečnosti, včetně pololetních výsledků z pololetí 2022, který byly na začátku července. Takže pro rekapitulaci, jestli můžu, Pavli, přeskočit do vás na druhý, respektive třetí slide. Uh, jenom pro ty, kteří Primoko uh, neznají nebo jsou poprvé zpátky, uh, zpátky. tak klíčové informace. Uh, uh, chtěl bych říct, že Primoko je tedy česká společnost, která vyrábí a vyvíjí civilní a vojenský bezpilotní uh, letoun uh, One 150. Je to letadlo, které letá sto, uh, 120 km hodině, 15 hodin. V letové výšce až nějakých 3000 metrů nad mořem a je určené primárně pro ochranu strategické infrastruktury státu, monitoring, monitoring hranic, pobřeží, speciální spravodajské aplikace nebo kalibrace letišních radiomajáků. To letadlo vzniklo. Před sedmi lety, vzlet mělo před šesti lety, první rollout. A, a za tu dobu ten letoun prošel samozřejmě vývojem a zejména certifikací, protože jakýkoliv a, pilotovaný i nepilotovaný stroj a, je nezbytné, aby prošel a, buď civilní nebo vojenskou certifikací. Primukovan 150 má za sebou. Z letošního února jako první na světě za certifikaci v kategorii Specific. Získali jsme tzv. Light and Unmanned Certificate, což je nejvyšší možný oprávnění v současné době, který EASA uděluje. A jak jsem zmínil, jsme první, kteří ho obdrželi. Bylo to více než 18 měsíců práce a 1 000 stran textu. A Letadlo certifikujeme a stále probíhá vojenská certifikace podle normy NATO Stanak 4703. A tam očekáváme, že tu certifikaci dokončíme někdy k jaru příštího roku. Bude to opět zhruba dva roky, dva roky práce a budeme patrně, patrně taky první na světě, který podle této normy certifikovalo nové, nové nový nějaký bezpilotní prostředek. Protože podotýkám, že před sedmi lety, kdy jsme zahájili vývoj toho letounu, tak žádné certifikační předpisy neexistovaly a je to otázka posledních dvou let. Letadlo, jak jsem zmínil, je civilní nebo vojenský. Znamená to, že letadlo je tzv. produkt dvojího užití, dual use, nebo vojenský materiál. Uh, to znamená, že jakýkoliv prodej jakémukoliv zákazníku kdekoliv na světě podléhá licenčnímu řízení, který gestorem je Ministerstvo průmyslu a obchodu licenční zpráva. Uh, a, uh, firma vyrobila více či méně, uh, nebo vyrobila k dnešnímu dní 105 letadel. Uh, máme, jak jsem zmiňoval, vlastní Vlastní kompletní vývoj, včetně výroby drtivé většiny komponent motoru. A kapacita výroby v Praze v Radotíně je zhruba 100 letounů ročně. Pro vaše informaci v současné době vyrábíme v druhém pololetí, respektive od září 6 letounů měsíčně. A je to taková kapacita, kterou dále budeme, budeme navyšovat. A vedle výroby v Praze, Radotíně, máme vlastní letiště v písku Krašovicích, kde se zalétávají nové letouny, dělá se výcvik nových pilotů, testují se, nové, testují se nové technologie, je tam s ohledem na počasí v podstatě denodenní provoz. A nad tím letištěm máme vlastně vyhrazený prostor. Je to poměrně unikátní, protože. Není příliš mnoho firm na světě, kteří mají vedle výroby vlastní letiště s vlastně vyhrazeným prostorem a pravděpodobně jsme jediný v Evropské unii nebo v Evropě jako takové. Kam, kam směřujeme naše prodeje? Je to v podstatě komukoliv, komu můžeme prodat, kam získáme licenci. Evropa, střední východ nebo blízký východ, Afrika, Azie máme prvního zákazníka ze Střední Ameriky. Akcie primoka jsou obchodované od roku 2018 na pražské burze na trhu Start. Firma nemá k dnešnímu dni žádné závazky, žádné bankovní úvěry, ani žádné dotace nebo nějaké jiné formy podpory. Jeden z akcionářů je i Česká republika je to necelé 1%, ,1% 0,98%, a je to, je to prostřednictvím Národní rozvojové banky, která se připojila k akcionářům v roce 2021. A ten náš cíl je samozřejmě být globální lídr v středně těžkých bezpilotních prostředcích, které vyrábíme, to znamená o té vzletové hmotnosti 150 kilogramů a uh, pro vaši informaci, uh, včetně Primuka je zhruba 10 letounů na světě, které, které uh, takto létají, uh, k uh, prodávají se, ať už jsou to izraelské provenience Spojených států nebo několik kusů z uh, Evropy. Tak, jestli můžu poprosit dále. Uh, zde jsou pouze dva obrázky, už jsem mi ukazoval před půl rokem na Starday. Nicméně je to, to klíčové, proč Primoko má před sebou úspěch a i v podstatě současní zákazníci bez těchto papírů už by si, nebo bez těchto certifikátů by si, by si nepořídili. Je to, je to zmíněný civilní lůc a vlevo je jeden z několika certifikátů, které máme zde je to k výrobě vojenské letecké techniky, to znamená osvědčení společnosti jako takové. A těch certifikátů máme několik, ale jenom pro zobrazení ty klíčové dokumenty, které nás odlišují od naší konkurence, která jimi doposud nedisponuje. Tak teďka dál a to asi nejzajímavější, jaké jsou výsledky dosavadní, jaké jsou naše plány na nejbližší týdny a měsíce. Ještě mě napadá e, každého, kdo by se chtěl podívat na to, jak dneska letoun vypadá, jaké má senzory, co všechno dělá, tak jsme natočili film, můžu už říct, že to je film, protože je to 13-minutová taková prezentace film. V tento moment je k dispozici na YouTube od minulého čtvrtku či pátku, jestli se nemýlím. A, e, ve vyhledávání na YouTube zadáte-li Primoko UAV Official Presentation 2023, tak uvidíte 13-minutový film, kde opravdu je od A do Z popsán jak produkt, tak služby, tak reference, a je to prostříhané velmi pěknými, bych řekl, filmovými záběry. A To natáčení probíhalo teďka po vlastně dvou letech nějakých významných změn v rámci toho marketingu našeho produktu. To znamená, v září jsme věnovali několik dnů natáčení a byla to i relativně zábava, protože uvidíte ty záběry ze vzduchu a jsou opravdu pěkný. Tak, teďka k biznisu. Prvnímu pololetí, jak už jsem zmínil, jsme oznámili tržby nad 100 milionů korun, což je výrazný nárůst proti, proti minulýmu období. a Je to daný tím, že ty obchodní případy, které máme dlouhodobě rozpracované a u nás uzavřít obchod trvá 2-3 roky. Samozřejmě ta válka některé věci jako významně změnila v tom, že jsou zákazníci, kteří zavolají a, a řeknou, Koupíme nebo chceme vidět, co máte na skladě, respektive co nám můžete dodat okamžitě do 14 dnů, do 30 dnů a tak dále. Takže uh, lze, uh, lze očekávat i do budoucnosti v té nestabilním prostředí bezpečnosti celosvětového, bych řekl, významu. Ne, nejedná se pouze o konflikt dneska mezi, mezi Ruskem a Ukrajinou, ale... ale i v jiných oblastech, částech naší planety. Takže tržby za první pololetí 102 milionů korun, EBITDA 50 milionů korun, to znamená EBITDA marže představuje 49%. My jsme i v minulosti indikovali, že naše EBITDA by se měla pohybovat kolem 40%. A i všechny kalkulace dalších projektů, které máme před sebou, s takovou marží počítají. To, co nás teďka čeká v nejbližších, jak jsem zmínil, týdnech, měsíců, je dokončení šesti transakcí. Je to celkem, a teďka počítáme, už jsem přiznám, zapomněl to číslo 10, 18, 22, 24 letounů a v objemu zhruba půl miliardy korun. Ty některé transakce, vzhledem k tomu, že jsou už domluvené, ale uh, už v další další časové období a opravdu se finišují v podstatě smlouvy, a uh, licence, tak v některých případech jsou ty letouny již vyrobené na skladu, uh, pouze budeme čekat na dodávku senzorů v té určité konfiguraci, případně ty letouny jsou rozpracované. Mohu prozradit, že dnes máme ve finální výrobě více než 20 nových letounů a více či méně snažíme se, aby, aby firma měla nějaké jednotky kusů okamžitě k dodání v případě. Nějaké mimořádné, uh, mimořádné transakce, která se před náma může, uh, může objevit. To znamená, významnou část bych si přál mít ještě uzavřenou v letošních účetních knihách. Uh, akcie firmy Primuko uh, na pražské burze uh, od začátku roku posílili uh, přibližně o 11 a, a jak už jsem zmínil, ta situace bezpečnostní ve světě, my možná vnímáme díky informacím od našich zákazníků nebo potenciálních zákazníků výrazně intenzivnější než vy, jako běžní konzumenti běžných sdělovacích prostředků. Tak ta budoucnost bezpilotního letectví, funkčních systémů je, je, je obrovská. Tak, teďka poprosím, jestli můžu dál prezentaci. Tady jsou už ty čísla, která jsou samozřejmě publikovaná i na našich webových stránkách primokuk.com v části investoři, kde je ten rozdíl v minulém roce. Nám se nepodařilo, jak už jsem v minulosti prezentoval, dotáhnout do konce ty rozpracované transakce, které se dokončují v letošním roce. A firma, ještě jednou chci zdůraznit, nemá žádné bankovní úvěry, nemá žádné závazky, má dostatek hotovosti pro svůj provoz, rozvoj a uh, investování do, uh, do uh, nových uh, služeb nebo primární fabriky. Teď už vidím první dotaz od Marka, jak postupuje stavba nové továrny na letišti v Písku. V uh, tento moment, respektive do prosince 2022, budeme mít uh, detailní mikrolayout Nové fabriky, která bude připravená vyrábět 250 letadel ročně. Micro layout znamená, že máme, máme v podstatě velmi detailní půdorys toho, toho výrobního závodu, kde kdo, jak dlouho vyrábí, s jakými nástroji kolik k tomu potřebuje prostoru, kolik tomu potřebuje případně elektrické energie a tak dále, protože tam samozřejmě budou, tam budou stroje, které vyrábí motory, frézy a tak dále. Takže je to, je to koncept, který jsme schopni do budoucnosti v případě potřeby vybudovat i na jiných místech než, než v písku Krašovicích. To znamená, abych odpověděl, do konce roku chceme vidět přesně, jak ta fabrika bude fungovat. Do značné míry se snažíme úkony, které lze nahradit robotem, robotizovat. To znamená, bude to fabrika 21. století. A, a na základě Uh, my jsme si nakonec najali specializovanou firmu, která se zabývá těmito, těmito procesy a svěřili jsme jí, jsme, svěřili jsme jí všechny veškeré výpočty a, a ty přípravy. Kolem toho pouze potom v podstatě architektonicky se vytvoří nějaká obálka a požádáme o stavební řízení, což bychom chtěli učinit v prvním pololetí příštího roku. A na základě toho budeme znát i. Uh, požadovaný náklady rozpočet na celou, uh, na celou akci. Tak poprosím dál. Uh, tady už je v podstatě obrázek vývoje ceny akcí. Uh, konec konců, to je uh, obrázek z, z, z Bloombergu, tuším. A uh, uh, jak jsem zmínil, plus 11 letošní rok. A samozřejmě s pozitivními čísly očekáváme, že, že akce porostou. Uh, dál. Uh, rekapitulace. Je to stejný slide jako z minulé prezentace, uh, v čem je úspěšné Primoko nebo takový ty highlighty nebo rekordy, které jsou popsané i v tom videu na YouTube nebo prezentované. Uh, jednoznačně uh, za mě osobně uh, máme funkční produkt, který uh, má dnes denní nasazování, to znamená, není to ad hoc nějaké lítání, ale opravdu ty letouny létají každý den několik hodin a, a mají jasný přínos pro ty zákazníky. Jsme certifikovaný a, a, produkt a procházíme a, vojenskou certifikací, a, která nám otevírá dveře, zejména k těm evropským zákazníkům. A, máme nejdelší let v podstatě historicky v té naší kategorii více než 15 hodin. Byli jsme první policejní let nad kontinentem historicky máme kalibrační let. To jsou takové, takové věci, které se nám podařily těch posledních třech letech přibližně realizovat a v podstatě Ukazují tu vyspělost toho bezpilotního prostředku. Tak, moje prezentace opravdu byla stručná, protože všichni Primuko znáte a ti, kteří, kteří chtějí, tak sledují ze sdělovacích prostředků ty naše klíčové zprávy nebo sdělení. My, jakmile budeme mít jednotlivé transakce, vypořádané i z pohledu licencí, tak budeme oznamovat samozřejmě, že, že jsou dokončené a, a, a že tržby tržby a výnosy nebo zisk společnosti a, roste. Tak, jestli jsou nějaké dotazy, tak vás poprosím. Máme další dotaz v chatu, Mohl byste blížeji o okomentovat od Jana Šafranka. Já to vůbec nevidím. Jo, pardon, já to jsem si neskroloval dolů. Tak, pardon. Okomentovat e, oblasti použití byly letos prodané, rozpracovat. E, jaké oblasti použití byly letos do posud, to je prodané. E, já bych se ještě tak teda zeptal, pokud to není zřejmé, tak takhle přes, přes chat, no, vlastně, jaké, jaké funkce ty, ty, stroje byly, budou vykonávat, nebo respektive, já vím, že děláte ochranu hranic nebo potenciálně ochranu ropovodu a tak dále, tak jestli by to šlo nějak specifikovat. Uh. Přiznám se, nechci zabíhat do detailů z toho titulu, že ty věci, ty, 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 nejčastější uživatelé našeho bezpilotního prostředku jsou dneska z služby. Ten letoun má, existují na to fráze SIGINT, ELINT, což je nějaká, nějaká laicky řečeno, Monitoring elektronické komunikace mezi v podstatě vším, co si dovedete představit, ať už je to rádio, mobilní telefon, satelitní telefon atd. a tak dále. To znamená, to je, to je nejčastější nasazení vedle samozřejmě nějakých optických senzorů, typu typu kamera, den noc. A, a ta oblast, te, takže to je nejčastější, nejčastější nasazení pro, pro získávání informací nad svým územím případně samozřejmě ten monitoring hranic, protože to je zejména i, i obrovský téma v Evropské unii. Víte ze sdělovacích prostředků, že i přes Českou republiku teče obrovským množstvím migrantů. A není to jenom přes Českou republiku. Požádalo nás Finsko o pomoc byla tady určitá nějaká prezentace na nejvyšší úrovni, samozřejmě s lítáním, co ten náš letoun umí. Teď jsme před nějakými testy ve Finsku v reálném nasazení. Nebudu ani říkat a komentovat, asi každý je jasný, o jakou hranici jde. A těhle z těch nasazení, to je takový typ, typ, ten typický, typický zákazník dneska, hranice a rozvědka. A, a v příštích letech si myslím, že začneme významně uh, dodávat i pro ty ropovody, plynovody, protože ty poptávky jsou, uh, máme, máme, jsme ve finále s jednou třeba společností, která má přes 7000 km trubek, který chce hránit, uh, v podstatě ukončit provoz vrtulníků, klasických pilotovaných vrtulníků a začít, začít s primukem. Uh, Nicméně je to země s extrémním klimatickými rozdíly, takže tam nás čeká ještě asi určitý úpravy na tom letounu, protože lítat v minus 40, v minus 50 a není to Rusko teda, no, kde je samozřejmě zamklý pro, pro dlouhý let a obávám se, že přímo už tam v životě nikdy žádný letoun jako, ne, žádný takový letoun tam nevzlítne. Takže, uh, takže, uh, takže, ta, ta oblast v této části e, dramaticky jako do budoucnosti, do budoucnosti poroste. Je to o, tom, o to o tom hlídání hranic a ty hranice, ať už jsou na pevně nebo na moři. O, díky, díky, díky moc za odpověď. Jo. E, teďka je tady další dotaz. Mají letouny za předpokladu denního užívání nějakou odhadovanou životnost? Velmi krásný dotaz. Na rozdíl od auta, kde jezdíte s autem do té doby, dokud se nezastavíte, zavoláte servis, tak v letectví to funguje tak, že každá součástka má nějakou životnost a ta se prostě pořád mění. A pro nás, jako výrobci, bylo za těch sedm let ten, vyladit ten celek tak, že nějakým způsobem spolehlivě funguje v nějakém objemu hodin a potom se to jednoduše řečeno všechno vymění. To znamená motor, případně nějaký jiné součástky. A, a, to znamená, ta životnost toho letounu je v zásadě neomezená. A většina incidentů, které jsou uh, páchané na našich letounech, je dnes v 90, bych řekl, 8 uh, chyba, lidská chyba, uh, typicky přistávání po větru. To znamená, ten, uh, ten letoun přeletí dráhu nebo, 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 vlastně souvisí to s meteorologickými podmínkami nebo přistávají v extrémně špatném počasí s bočním větrem a ten pilot to prostě fyzicky nezvládne. Takže uh, uh, řeknu, že vlastně ten vývoj toho letounu uh, byl zajímavý v tom, že Ono, jedna věc je, že vám to zlítne a něco jiného je, že vám to je schopný opravdu každý den lítat a být 8, 10 hodin ve vzduchu ve dne v noci. A mohu prozradit, že většina nebo víc než lehce z poloviny všech letů našich letounů jsou realizovaný v noci. Takže takže, když ten tým a je to na nás ten výcvik zvládnout, udělat... Uh, u zákazníka tým, který je bezpečný, schopen bezpečně létat s tím prostředkem, vytvořit tým mechaniků, kteří jsou schopni se o ten letoun perfektně starat. Tak v podstatě ta životnost je neomezená, protože ten letoun není, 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 není uh, plechový, je to z kompozitů, ze skla, uh, takže nás nemůže to zrezavět nebo. Nemá na to v podstatě žádný jako vliv, takže ten letoun je opravdu robustní a já občas jsem novinářům říkal, že to je lítající traktor, protože opravdu vydrží strašné množství prostě i toho hrubého zacházení a pořád pořád lítá, takže, takže snad jsem takhle obšírnic vysvětlil, že ta životnost je obrovská. Mohu říct, že naše letouny lítály a lítají i ve vojenských konfliktech. To znamená, můžu říct, že a to a ne, nechci vztahovat teďka na nějaký náš tady konflikt Ukrajina-Rusko, ale jsou to i jiné země. A, a Zase je to něco jiného, létat v bojovém nasazení, kde vás nepřítel ruší, zarušuje, snaží se vás elektronicky prostě zmást. Tak ten náš prostředek je uh, extrémně odolný a, a vlastně postupem vývoje to můžu říct, že začalo to uh, u, u klienta uh, na Blízkém východě uh, vlastně. Vyvíjet tak, že dneska ten náš letoun má tři nezávislé navigační systémy. To znamená, když když se zaruší GPS nebo Galileo, ty klasické satelitní systémy, tak našemu letadlu to vůbec nic neudělá a naprosto přesně létá dále. Takže je to o té, o té vyspělosti té techniky na té palubě, toho, toho prostředku a vyzkoušení v opravdu náročných podmínkách. Tak, další dotazy, jestli můžu poprosit. Tomas Michálek, ahoj, Láďo. Ahoj. Slyšíme se. Ahoj, ahoj, prosím tě. Když uh, jsi mluvil o financích, tak si říkal, že očekáváte 6 transakcí ano. do konce tohoto roku, 24 letounů. Jestli si pamatuju správně, tak jeden letoun je zhruba 20 milionů to by znamenalo, že byste měli koncem roku 500 až 600 milionů obratů a tím pádem ebitu někde kolem 300 milionů. Je to tak? Budeme se snažit, děláme proto všichni tady všechno. Jo, jak, to, jak to vypadá s tím, s tím očekáváním, co byste měli na začátku roku 2020? Je to v kontextu toho, co jsem, co jsem, co jsem, co jsem, co jsem plánoval. To znamená okay. v zásadě... Uh, v zásadě uh, více či méně bych se rád po sedmi letech uh, přiblížil k splnění nebo překonal plán, který, který vždycky je těžký, ale, ale, ale je, je. V, v, našem pojetí, v, našem pojetí, toho biznesu, protože já chci vysvětlit, že naše zákazníci jsou vlastně vládní instituce a prostě ty fungují v nějakém režimu, respektive v nějaké rychlosti, která je neslučitelná v mým životním stylem nicméně s tím nic neudělám. Takže my bychom chtěli samozřejmě tu transakci prostě dotáhnout. Znamenalo by to, že bychom prodali zhruba kolem a dodali 30 letounů. Jo? Uvidíme, jak ty všechny věci zvládneme dokonce. Nicméně ty čísla budou, budou naprosto rapidně jiné než proti minulému roku. Z pohledu ebidy, ta Ebida má, že bude taková, jakou jsem indikoval, kolem 40-50 A asi jsem možná zapomněl říct, že v letošním roce budeme mít takzvaný break-even celého projektu Primoko, jako takového, protože k 31. prosinci 2021 jsme měli v účitních knihách. Daňovou ztrátu 80 milionů korun. Za to první pololetí jsme těch 50 milionů smazali a těmito transakcemi dál. vlastně bychom chtěli, jak si ten break even, nebo tu, tu daňovou ztrátu odmazat, to znamená i, i Česká republika začneme platit masivně pro zdaň, zdaň příjmu prostě tě za rok 2022. Jo. Musím říct, že my máme naštěstí dostatek cash flow, protože máme máme dneska, uh, máme dneska uh, vlastně na stole dvě transakce, uh, které jsou uh, ve finále před podpisem. Ty smlouvy se možná v horizontu i tohle týdne podepíší konečně. A uh, máme, máme, máme platby v těle případech 30 dnů po dodání, takže, protože jsou to významné jakoby evropský, západní evropský státy, mají nějaké pravidla, prostě nebyli jsme schopni s tím hnout, takže, takže my jsme se rozhodli, že si to pokryjeme z, vlastních, z vlastního cash flow. Kdyby, nedej bože, jsme potřebovali pomoc, tak samozřejmě požádáme banku o refinancování té pohledávky, ale, ale, ale takže něco jiného je, co budeme mít v účetních knihách, co budeme mít uh, v hotovosti na přelomu roku, ale, ale uh, jenom pro vaši informaci, Primuko chce od zákazníků uh, 50 zálohy při podpisu a 50 před dodáním. Tohle jsou naprosto výjimky uh, z pohledu rizikových zemí, což je zejména Afrika chceme předplatbu 100 což více či méně je naše, naše, jakoby jedna z podmínek, z který neustupujeme a, a nakonec, jako více či méně s tím ten zákazník nakonec souhlasí. Takže my, jak jste viděli v tabulce, máme dvě transakce, které jsou taky ve finále s Afrikou, a, takže tam, tam, přistoupili na, tyhle, ty, na, tyhle, ty, na ten, ten finanční transfer dopředu. Což je jako velmi těžký, protože samozřejmě nikdo nechce platit dopředu za něco ještě tak jako jednotky milionů euro a, a čekat půl roku na to, že my jim přivezem letadla nebo několik měsíců a, a vedle toho probíhá paralelně samozřejmě výcviky. To znamená, a, a podpisem smlouvy se samozřejmě spouští, spouští a, mnoho paralelních činností, výcvik mechaniků, pilotů, senzory, integrace do letounů, zalétávání a předání v místě a počátek nějaký support rozlítat toho zákazníka v jeho, v jeho v jeho destinaci, v jeho podmínkách. Jo a ještě teda otázku prosím na to, um, máš nějakou vizibilitu nějakého backlogu, to znamená víš už dneska že máš podepsaný kontrakty, který začnete dělat až třeba v roku 2023? Je tam prostě nějaký taková odrbu, nějaká kniha backlogů? Nezávazných je. Mm -hmm. uh, se můžu prozradit, že máme tři země, která, kde se bavíme o číslech 100 letounů plus pro jednu zem. To znamená... Uh, uh, Těžko říct, a samozřejmě to nikdo neočekává, že to dodáme během jednoho roku, ale bude to transakce, nebo bude to jako smluvní závazek, který bude v těchto číslech, což je, což je pro Primoko jako neuvěřitelná výzva i z pohledu výroby. A my, my, díky tomu samozřejmě nabíráme zaměstnance, každý měsíc jde zhruba dva až tři zaměstnanci do výroby. Nový firma dneska má kolem 40 lidí. Uh, uh, máme nového obchodníka od 1. listopadu se nám podařilo získat po roce přesvědčování odešel více či méně uh, z letecké branže jako konk ne, ani ne konkurenta, protože nevyráběl letadla bezpilotní, ale, ale jiný armádní. Takže uh, i, v, i v této oblasti uh, prostě máme, máme nějaký dílčí úspěchy a určitě bychom takový lidi nezískali před pěti lety, nebo v začátcích a uh, a prostě je to takový. Je, je to těžko se u nás trošku plánuje, protože opravdu některá rozhodnutí jsou, bych řekl, na jedné straně čekáte a přesvědčujete toho zákazníka, ať už vám podepíše kontrakt druhým rokem, a potom jsou země, které opravdu dneska řeknou, OK, podepisujeme, ale do 30 dnů to bude u nás a prostě pomůžeš nám na začátku prostě s vlastníma pilotama, než si vycvičíme vlastní a tak, než, než nám vycvičíš to naše vlastní a tak dále. Takže jsou to prostě uh, věci, necháme si za to zaplatit. Uh, ale chceme být na tyhle ty věci do budoucnosti připravený, což jsme v minulosti nebyli, A respektive už jsme, ale v nějaký omezený míře. Takže, takže je to o tom chytit do zapače si každou příležitost, která je, protože dneska naše izraelská konkurence podle mého není schopná pod rok absolutně dodat jakýkoliv letoun, takže tyhle ty věci prostě, my musíme být štika v rybínce. Já se omlouvám, ale mohli bychom... Moc děkuju a um, výborný, výborná práce, super úspěch. Děkuju. děkuju. Promiňte, asi že tě přerušuju, ale ještě potřebujeme dát uh, prostor panu Dobranskému a už trošku přetahujeme, tak aby jsme uh, některé lidi nezdržovali. Tak pane Dobranský, uh, máte slovo. <laughs> Děkuji, zdravím a blahopřeji. Já bych se chtěl zeptat, nezachytil jsem, jak dopadla vaše otevřená výzva panu premiérovi. Tak prosím, můžete to okomentovat. Trošku jsem se toho děsil, že se na to nikdo zeptá. Teďka se snažím být naprosto diplomatický. Od pana premiéra jsem po třech týdnech dostal stručný odpověď, která nic neříkala. Svět je růžový a báječný a. a, a Upřímně řečeno je mi z toho jako trošku smutno, to, co se děje u nás doma. Ministerstvo obrany paní ministrině Černochová nás nemá ráda, slušně řečeno, protože jsme jí zbourali plán, aspoň mám radost, že jsme daňovým poplatníkům ušetřili 1,5, respektive 2,7 miliardy, aspoň v tenhle ten moment za letoun, který byl z těch všech možností nejméně vhodný, nejstarší a, a, a uvidíme, co se stane dál. A já to nechci nějak moc příliš rozvádět, my samozřejmě v tom budeme dál jako aktivní. Já jenom bych chtěl říct, že Primuko, protože některé média to všechno tak jako popletli, my určitě nekonkurem bojovýmu bezpilotnímu prostředku. My říkáme, že když si koupí armáda ten největší bezpilotní prostředek, tak musí mít ty vojáky na to nějakým způsobem nachystaný. To je jako když koupíte F-35 nebo máte Gripena a někdo by z ultralightu vylez a řekl, tady máš teďka bojový nadzvukový letoun, tak to nikdo nepřežije v tomhle případě to letadlo rozbije, takže vlastně to je jako čistá ztráta několik miliard během několika málo měsíců. Takže Primuko je perfektní v této, v této přípravě Budoucích bojových bezpilotních pilotů. To je první věc. Nebo letounu. Uh, druhá věc: měla by tady být nějaká průmyslová spolupráce. Česká republika, uh, respektive i pan premiér, pan předseda vlády mě ujistil, že, že offsety, respektive ta průmyslová spolupráce samozřejmě s ní počítá. Pravda je taková, že my jsme si podle 106 požádali, a to samozřejmě taky byla velká nevole ministerstvo obrany, jak nám ukáže, jaký offsety, respektive průmyslovou spolupráci udělali za posledních pět let, tak se to blíží čistý nule, když odečtu z toho, že tím saturovali svoje státní neschopné podniky LOM Praha a VTU. Jo. A, takže a, k těm skutečným jako podnikům doteklo a, a, číslo blížící se nule a, z těch miliard, který jakoby deklarujou. A, a, a za třetí, a, ten vybraný bezpilotní prostředek, konkrétně izraelské firmy IAI model MK1, vlastně ani nikdy nenosil zbraně, což je další jako paradoxní situace, protože oni říkají, že naše letadlo nemohlo být zařazené do výběru, protože není bojový, v tom má paní ministrně výjimečně pravdu, ale ten jejich prostředek, který to nikdy taky nelítal, a je necertifikován, to je alfa omega, protože pak, když jsme ve státě, kde my právě certifikujeme podle normy stanák, tak všechny ty prostředky nelze provozovat prostě na kontinentu, tečka a oni to vědí. To znamená, my máme zprávy o tom, že tohle letadlo už dneska uh, není ve výběru, respektive už jako přemýšlí nad tím, jak to teda jako vyřešit, ale vědí, že s tímhle, s, tím, s tímhle, s, tímhle, plánem původním prostě schořeli a uvidíme, co přinese jako budoucnost. Každopádně komunikace mezi Primukem a, a ministerstvem obrany je na nule. My jsme v tomhle s tom pověřili uh, Doktora Tomáše Sokola, aby nás v této věci zastupoval a hájel naše zájmy, to budeme do budoucnosti dělat. My bychom chtěli být tedy jaksi nápomocní, protože si myslím, že nikdo v České republice nemá ty zkušenosti a znalosti s velkou pokorou. Jo. To není vychloubání. S velkou pokorou, tak jako my a e, vlastně armáda dneska ten 533. pluk e, v Prostějově vlastně lítá s házecími letadílky nebo letadílky, které mají zhruba vzletovou hmotnost 20 kg a buď teda hodí nebo vystřelí katapultem a chytají do sítě. Takže i Primoko je pro ně v podstatě taková jako přirozená nejbližší volba a ještě navíc jsme domácí průmysl, takže si myslím, že to je, víte, já řeknu poslední větu, po nás chtěla e, izraelský hasiči po nás chtěli koupit naše letadlo, proto aby jsme jim monitorovali požáry. A když se to izraelský, protože izraelský průmysl všechny tyhle nemá nemá jako vojenský a, a hasič nesmí nakupovat vojenský materiál, takže si vybrali Primuko. A dovede si představit, co to tam zbo zbo vytvořilo za bouři a samozřejmě z té transakce nakonec jako nic nebylo. Takže ať si Česká republika koupí, koupí opravdu a zaplatíme za něco, co, k čemu je, co je k nám dobrý a ne, že se tam někdo jako obohatí. Bylo to naprosto nekompetentní rozhodnutí. Tečka. Děkuji a přeji vše dobré. Děkuji. Tak poslední dotazy máme nákou kolikátou, 50 minutu nám blíží, už jsem zase přetáh, <laughs> Jako vždycky. Nebylo to moc zajímavé, ale už, už, už přetáhujeme deset minut, bych nerada některé tady nevložně zdržovala, ale dokážu si představit, že. u dotazy, ještě teda poslední výzva, než to ukončíš. Není. Já vám moc děkuji za, za čas, který jste mi věnovali a ještě jednou mrkněte se na to, co, co, vy, co jsme, co jsme spustili na YouTube, protože tam vlastně za těch 13 minut uvidíte, co, co vlastně dneska děláme a kam, kam jsme se dostali. Děkuji moc a přeju krásný odpoledne. Já moc děkuji za velmi zajímavou prezentaci a budeme se zase těšit na dalším státej. Přeji hezký zbytek na všem. Naschledanou.